Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Jelikož máme první neděli v měsíci, tak se dneska opět podíváme na jednoho našeho hereckého miláčka. Konkrétně se mrkneme na představitele Lokiho, a to Toma Hiddlestona. Hodně jste si o něj psali, tak tady ho máte. Jdeme na to. Thomas William Hiddleston je britský herec, který se narodil 9. února 1981 v Londýně. Tom Hiddleston je celkem dlouhá, měří 188 cm a od malička miluje světový jazyk. Dokonce plynule umí hovořit 5. Anglicky, italsky, latinsky, řecky, francouzsky a španělsky. Ve svém úplně prvním filmu si zahrál už v roce 2001. Tomu bylo 20 let a film se jmenoval Život a dobrodružství Nicholase Nicklebyho. Když šel na konkurs na film Thor, tak původně chtěl hrát Thora. Dokonce kvůli tomu nabral i 10 kg svalové hmoty. Nakonec se ale rozhodlo, že by pro něj byla lepší role Lokiho. Tomu Hiddlestonovi se povedlo něco, co se jen tak nějakýmu herci nepovede, že i jako záporáka ho mají lidi rádi. V roce 2014 si ho i kvůli tomuhle tomu vybrala firma Jaguar, aby se stal tváří jejich nový kampaně Good to be Bad. Je dobrý být špatný. Za svoji 20-letou hereckou kariéru si Tom zahrál už ve 30 filmech. Dokonce si už zvládl odníst i nějaký ocenění. Konkrétně má například Zlatý Globus a dvakrát byl nominovaný na cenu Emmy. Celkem byl nominovaný na 39 cen a 7 z nich vyhrál. Když si chodil se zpěvačkou Taylor Swift. Média pojmenovali tenhle ten pár Hiddle Swift, ale vydrželo jim to pouhý 3 měsíce. A holky, pokud vás zajímá, jestli Tom je v tuhle chvíli svobodnej, tak není ženatej, ale má několikaletý vztah. Konkrétně s herečkou Zaeve Ashton. Když Tom Hiddleston se svojí hereckou kariérou začal naplno, tak za ním šel jeho otec a nechápal to a říkal mu, že se tímhle s tím nikdy nemůže živit. Za roli Lokiho v Avengerech dostal 17 milionů korun. No a jeho celkový majetek se v tuhle chvíli odhaduje na 500 000 000. Od roku 2015 je Tom Hiddleston dokonce velvyslancem pro UNICEF. A například díky tomu už i dvakrát letěl do Jižního Sudánu. Když natáčeli první film Thora, tak Tom se kvůli přípravě na roli Lokiho naučil hrát na loutnu a housle. Navíc ale je hodně hudebně nadaný, protože umí hrát na kytaru, na klavír, na bicí nebo i na trumpetu. Jedním z jeho největších snů je, že si jednou chce zahrát Jamese Bonda. Když v Thorovi vidíte tu závěrečnou scénu, jak se tam s Lokim pere, tak herci tuhletu scénu natáčeli celý den. Na konci byli tak vyčerpaný, že Chris Hemsworth dokonce Toma Hiddlestona reálně praštil do obličeje. Když Tom studoval ještě na Cambridgeské univerzitě, tak hrál rugby. Kvůli herectví ale přestal. Jeho nejoblíbenější písnička je od Fatboy Slima Weapon of Choice. Taky se hrozně moc bojí žraloků, rád hraje stolní tenis. Jelikož je to Brit, tak pije čaj, konkrétně Earl Grey. Zároveň, jelikož je to Brit, tak taky rád chlastá whisky, konkrétně Jamesona. Rád navštěvuje Itálii, je to pejskař a jeho oblíbená kniha Anna Karenina. Tak jo, věřím, že teďka o Tomovi Hiddlestonovi víte úplně všechno. Já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Pokud jo, budu moc rád, že díte lejčisko, taky mi do komentářů napište, na jakýho herce byste chtěli 20 faktů příště. Zároveň tady můžete hodit odběrisko, protože jdeme na 1 000 000 subs. Tady se můžete podívat na další videjka a mějte se krásně. Uvidíme se zase příště. Ahoj.